Čus lidi, vítejte do dalšího videa a dneska tady máme alo, další alo. Jsem tady zase ze záchranky 16 a je to tady to video sice o půl hodiny později, ale to nevadí a dneska tady budeme získávat další předměty. Není to další den, druhý květen taky není. No a dneska tady budeme získávat, kde to je sakra? Jo, tady ty dvě, tady ty tři teda. Tady to Inspirit, Sprinter, Jacket a to. A jediný, co budete muset udělat je, no jako já si nemůžu jako, jo, tak. A jít tady do koně na to kliknout, today's affirmation. I hope today uvidíš, jak strong jsi, jak silný jsi. How capable you, jaký capable jsi a how, no. Jaký magnetic, no to já tomu nerozumím, já to nechci říkat. Jak suprový jsi, je zkoušený být nejlepší, prodá ti všechno, tom, takže teďka jsem to asi dostal. A jo, no tady ten kamen máme klikat každý den. V máji. Nebo jako těch 20 dní, jak jsem někde četl. No a to je všechno pro dnešní video, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like a zatím čau.